Tady Bartoška, čověče. Nazar, vyskáči. A zásun! Pojď. Jo! Jo! Ty ho dal přímo z rohu. Ne, vyrostlo od rána. Ne, se mohli jímat. On už ti dlouho neviděli. Teď už to nech, teď už bude Movember, tak to nech. Ne, tak si ještě udělám tenhle. Ty bys to jako měl po celý. Nech to. Jo! Dalibor. Máš ho tam? Hlavou? Ano. To veselíš. No, už je to lepší a poty. Nám dobře známý Martin Kubeš. No, kluk nad hlavou. Ten kluk má 5 žlutých a 1 červenou. Pojď, Michaele, pojď. Ty máš dobře. Hezky. Jirka Bednařík. A už to prčí, 27. minuta. Dej si góla, Pavle, dej si góla! Tohle teda, no, teď je to moc. Marek. Pasko nás ještě jednou. Kalaš. Marek. Uči, nevyslejte. Tak 4-2 stačí, no, dobře, kluci, jak toho nechte. To má vsazeno, tak. Aspoň máme jednoho výherce tady z dnešního. Má někdo 4-2? No jo. Že to ty je? Kamera máš. Pepa Bilku. No jo. To neplatí, to je teď. Jdeš mu to přepsat na 4-3. Gól. Hrej, to je ono, pojď do gólu! No, Honzada! Jo! Jo! 90. minutě! Jo, to má rozhodný! Jo, to má rozhodný! Říkám, že to není gól, manžel.